Ahoj děti! Na první straně nové učebnice Matýskova matematika, pátý díl, počítáme dosta, pokračujeme druhým cvičením. A obdobně jako v prvním cvičení, vás to nechám udělat samostatně. Prosím, přerušte video a potom si porovnáme řešení. Tak, jak jste si poradili s tímto cvičením? Nejdříve jste přečetli zadání. Dopeň číselné řady. Tak první číselná řada. Pořádně jste si ji prohlédli. Na začátku devítka, na konci pětka. To znamená, že budeme vždy o jednu ubírat. Od největšího po nejmenší. Takže devět, o jednu méně. Osm o jednu méně sedm, o jednu méně šest a jsme na pětce. Další řada. O, nemáme hned první číslo, ale ještě druhé. 13 a máme pokračovat až po 16. Takže od menšího k většímu. Takže před 13. musí být ještě číslo, které je o jednu menší. Takže 12, 13 a jedeme nahoru. 14, 15, 16. Tak třetí, čísla uprostřed řady. 5, 4. Klesáme, takže před pětkou musí být číslo o jednu větší a ještě tady o dvě větší, a to je sedmička. 7, 6, 5, 4, 3. Uvažoval jsem dobře v prvním sloupečku, ano. Je to zelené, no a to ostatní je nedoplněné. A s tím už si tolik hrát nebudeme, protože jsem vám trošku připomněl, jak jste u toho mohli uvažovat. Takže ten prostřední sloupeček, druhý. 20, 19, 18, 17, 16, 15. Máme? Potím 1, 2, 3, 4, 5, 6. A potím 16, 15, 14, 13, 12, 11. Máte? Skvělá práce.